Tohle je Pokémon Aurora Conquest, neboli Brick Bronze, ale trošku těžší. Možná příliš. A v téhle sérii, kdy já a Lunar budeme rivalové a po každém gymu fightit, prokážeme, kdo si z nás dvou zaslouží být šampionem tohohle regionu. Hnedka na začátek musím podotknout, že jsme nechtěli přelevlovat, ale tahle hra na to není dělaná. Takže jsme tohle pravidlo stejně zahodili. Ale ještě předtím, než toto video vůbec začne, poprosil bych vás, abyste dali like na toto video, odběr se zvonečkem, aby vám další videa podobná tady těm neutekly. Probudíme se ve své místnosti, pojmenujeme se, pozdravíme Jakea, jaký je náš skutečný rival, a jdeme se podívat na naše rodiče, jaký dělají něco na docela podezřelém místě. Následuju svoje rodiče do laboratoře, kde si konečně budu moct vybrat svého prvního Pokémona, mýho startera. Po dlouhým přemýšlení mezi Mudkipem a Piplapem jsem nakonec se rozhodl pro Piplapa. Piplap v early game určitě není jedna z těch lepších možností, jakožto Water type až do finální evoluce, kde se k němu přidá k Empoleonovi Steel type, tak není moc dobrý. Jako jasně, má dobrý movy, ale potom, co se evoluje na Empoleona a přijde k němu ten Steel type, tak to bude monstrum, protože začne rezistovat Grass type a jako jediný weaknesses bude mít Electric, Ground a Fighting, což mi přišlo až moc dobrý na to, abych to jen tak ignoroval. Mezitím, co vysvětluji, proč jsem si vybral Piplapa, tak jsem prohrál první fight s rivalem. No nic, od maminky a od tatínka dostaneme Town Map a nějakou tajemnou kostku, ale já bych řekl, že je konečně čas se sejít s Lunarem. Podle toho, co Lunar říká, tak jsem na začátku vybral Chimchara, ale z nějakého důvodu si nemyslím, že říká pravdu. No, uvidíte na konci. Prospeedrujeme cestu Route 1 k bráně do druhého města, ale v tom nás zastaví Jake. Vezme nás k našemu baráku, kde profesor Cyprus nám vysvětlí, že tým Eclipse unesl naše rodiče. Po nekonečném dialogu a bůh ví kolika cutscénách konečně máme volno, tak se rozhodl chytit svého prvního Pokémona, což jsem chtěl docela Fletchlinga, Fire a Flying, jako Rock je 4x super efektivní, ale Talonflame je až moc cool. Děkuju, konečně, holy shit. No nic, potom co vyjdem do Chesma City, tak nás uvidí jedna paní. Potom co jí řekneme, co se nám stalo, tak nám řekne, že má informace na tým Eclipse. Tak jakožto každá správná oběť, k ní vejdem do baráku. No, tam nás okrade o naší krásnou krychli a jdem si ji získat zpátky asi. Porazíme všechny trenéry v lese a jakožto naivní jdem rovnou jí zkusit. Po tom, co dostaneme absolutně rozdrceno, tak se rozhodneme chytit dalšího člena týmu, což v tady tom případě byl Blipbug, protože Orbeetle je taky cool, s tím, že v tady té hře jsou Dynamaxy, takže docela bych chtěl Dynamax Orbeetla, dřív nebo později. Já vím, že nějaký... Finally! Holy shit! No nic, dali jsme jí další pokus, ale zase prohráli, no tak si chytíme ještě jednoho a co teďka uslyšíte je docela crazy. Taky dělal tu černou lišku, protože já miluji lišky.
Ano. Kámo, teď jsem ji taky našel. A ona dává ale tak malý damage. Ona je skvělá. Ale dává tak malý damage na začátku, kámo. Ani ne. Jo, kámo, já reálně fightím Weedla a ona mu dá 11%, ne, 10,5% damage na začátku. Ona je dobrá, ale. Ale ne teďka. Musíš jí vylevlit. Takže jsem měl pravdu, že si chceš chytit Nicket. Kámo, reálně bylo to jasné, já jsem milovník lišek. Eevee. Eevee je spíš takový pes. Ne, Eevee je liška. To je 100% dokonce. No nic, s novým Pokémonem jsme se zase rozhodli dát tomu další pokus, ale znovu prohráváme. A Lunar objeví takovou krásnou věc, což je ruleta. A no, tohle se stane. Lepík. Já už jsem proti ní 3krát prohrál. Podle mě těch 7 Robuxů, kámo, je worth it. Trustu. Můžu zkusit, I guess. Teď ti padne legendárka z toho, vole. Je to basic, vole. Ano, ale já tam viděl proletět nějaký legendárky. Mě ta hra nedovolí si koupit. Musíš chvilku počkat. Hej brácho, já myslel, že jsi to udělal jenom 2krát, a ne, že jsi to udělal 3krát. Jedno. Ne, ty debilej, ono to je v chatu. Ty jsi to udělal 4krát. Já bych nikdy. Hold on. Dostal jsem něco lepšího jak ty, to mi stačí. Jaký level? 27! 20! Mrdáť! To... Máme Pokémona level 27. Tohle už musíme dát. Prosím. Vypadá to, že všechno, co jsme potřebovali, byl Pokémon level 27, aby jsme to vyhráli. Takže aspoň něco. Ale jsem jí porazil. Já mám Eevee. Holy shit, auto. To nemám Eevee. Nice. Konečně jsme ji porazili, získali zpátky svoji drahocennou kostku a je čas porazit první gym, což bude jedna z těch nejtěžších věcí, jakou jsme zatím dělali. Rychlý rejoinutí, aby jsme se přepojili do skupiny, aby jsme si získali svůj Eevee, aby Lunar nebyl jediný. Ale já bych řekl, že my ji nevyužijem, protože Eevee je Eevee. A ty evoluce, kromě Ambrona a Espeona, sem tam i Glaceona, i když není nejlepší, se moc nevyužívají. Mezitím, co Unglazu Eevee, tak jsme porazili prvního Granta v gymu a druhý nás úplně rozmrdal, protože jsme podlevlený. Takže training montáž. Evolvneme si Piplapa na Primplapa, chytíme si Toadscrewla, evolvneme Blibbaga. Po rychlém vylevlení našeho týmu a pár důležitých evolucí, konečně je čas porazit druhýho Granta a dlouhá, velká montáž toho, jak nás chat úplně ničí. Je to smutný až. Tady v tom prvním pokusu, kde se pokusíme porazit Chada, nebudu moc mluvit, ale všimněte si toho, že Magnemite používá jenom elektrický útok, nic jiného. Všimněte si toho, bude to důležitý za pár sekund, minut, fakt hodně. Trošku vás ušetřím toho prvního fightu. Netrval moc dlouho, ale no, jak jsme prohráli.
A mě nepomáhá ani poušť nebyl. Feelu actually. Dobře, jsem one-tapnu to vším možným. Si chyť toho Toad Screwla, jak jsem ti říkal. On je fakt... A to od kdy máš tady ten útok? Proč ho na mě nepoužíval předtím, ty debile? Jednoduše řečeno, AI si uvědomilo, že má něco jiného než elektrický útok a další pár pokusů, jenom tady ten jeden útok nám dělá takový problém, že vám vystříhám jenom to, jak prostě umíráme. Potom, co jsme dostali několikrát zničeno Chadem, jsme se s Lunarem dohodli, že prostě je konec a budeme přelevlovat, protože to dělá skoro každý v té hře. A ne, že ne, nám to hodně pomohlo, protože jenom na dalším pokusu se stane tohle. Mika Mika Goon! Hold on. Hold on. Co se děje? Ty jsi to... Diggersby. Diggers je pík. Já to dokázal. Je, kámo, mně se teďka taky trošku daří. Nechci to zakřiknout. A ano, nezakřik jsem to, protože RNG bohové se nade mnou smířili a nechali mě vyhrát. Já to dal. Přelevil jsem jako svině, ale dali jsme to, kámo. Jaký máš level? Asi 20. A s tím, že jsme konečně vyhráli nad tím blbým Chadem po buchy kolika pokusech, tak se nám odemkl Battle Stadium, což je naše key item na to, aby jsme konečně mohli proti sobě fightit. Protože ne, že ne, prvních pár videí z té série bude to, jak doděláváme tady tu hru a potom miliony challenge v postgame. Takže máme se na co těšit, jak vy i my. Moje intuice nakonec byla správná. Žádnej Chimchar. Jasně, že ne. Lunara nejoblíbenější starter je Charmander, vždycky byl, kromě Pikachu a Eevee. A podle mě vždycky bude. A kvůli tomu jsem se ani nedivil, že se ho vzal tady, i když snažil se mě přemluvit, že to je Chimchar až moc dlouho. Bohužel můj tým, i když mohl být lepší, tak stejně budu hodně měnit, ale s tímhle bych se s váma rozloučil, s tady tou krásnou prohrou, ale určitě bude víc šancí a určitě se těšte na další videa, protože já se určitě na ně těším a s tímhle se s váma rozloučím. Čau, čau, čau.